Jdeme na to. Dáme poslední tady reakci od Sibiřana. Dneska se jdeme podívat na to, jak šopaholík Adele rozprodává své věci a zase se stěhuje a potřebuje prostě penízky na stěhu. Ona se stěhuje... Kámo, ona je jak ten přelétavý pták. Víš? Stěhování znáš to. První se podíváme tady na člověka, celebriketa, který tady má srdíčka, jak rozprodává své věci. Když jsem přijela tady k tomu kadeřnictví, kde mi udělají tu barvu vlasů, neřešte můj obličej. Barvu vlasů, no tak to je paráda, kámo, jako barvu vlasů bude mít pro boha. Se na to. A tady jsme u tadyhle z toho skvělého kadeřnictví. OK, skvělé kadeřnictví, já fakt chci vidět tu barvu. Level to 10 už, hera. Už jsem připravená, těším se na to, jak to dnes bude moc milý a je to tu hezký. Krásný vlasy, skvělá práce, doporučuju. Kámo, co to je? Podívej se na to. Jednak co má s obočím, kam a co to je za barvu vlasů? No sak, to je parádička. A tohle to jsou ty krásné. No co, no, ty vole, work, já počkej, musím dát ty vole jinam tu kameru, pardon. Kámo, no co, ty vole, no co? Má prostě jinačí styl trošku, no. Ty to nevadí, ne? Kriny. Nevíte lidi, která firma vykupuje za koruny české? No tak ještě, že ne za eura, kámo. Protože ty by neměla kde směnit, kámo. Za koruny české, to je důležité. Tyto PC od Apple iMac, jasně nějaké komponenty, růžová, stál mě v Datar nějak předtím na začátku roku 2023. 58 tisíc korun. To si děláš. 58, bolí. Čemu je Adele, kámo, notebook, ty vole, za 58, kámo, počkej, za 58 hadrů se ženeš, kámo, že fábí, normálně i oktávku jedničkovou, možná, kámo, dvojkovou oktávku se ženeš třeba za 80, a Borka dala 60 tisíc za počítač, dejte vědět, díky srandy si nechte, No, tady by asi si bych věděl, kolik já jsem dal za kameru, ty vole, no nevím, no, tam bylo asi kleplo. Srandy si nechte, no ty si ty vole srandista. Co je Mori, ty máš voďák za 100k, shut the fuck up, k***a, nerozdíl ale od toho, já ten voďák kámo potřebuju, já s tím fotím fotky, natáčím videa, furt něco, haló? Že koupíš za 60 hadrů notebook, kámo, chápeš? Adele editovací styl je, že když se jí něco nepovede, tak to video přetočí znova. Její kamera vypadá jako, že někdo na to dýchal a pak to poplíval, tu čočku. K čemu, pane bože, potřebovala notebook za 58 hadrů a teď ho prodává, kam? To je zajímavé. Lidi, mám prosbu, nevíte, která sur má vykoupit tento počítač? Jasně, stál skoro 60 hadrů, chtěla bych ho prodat aspoň za 40, je úplně nový a dostanete k němu i originál krabici. No, myslím si, že za 40 ho už jako neprodá, pokud to bylo na začátku roku 2023. Myslím, že ho prodá tak třeba za 25 až 30. Kámo, Borka, ty vole, Borka prostě prodává notebook za 60, vole, který koupila. Ale jako... Lepší jak lipová bunda za čtvrt míče, true lulv. A true, pravda. Doufám, že teď tady nejdu, ale mě došel zbít, kámo, trův, kámo, lalo. Proč ho koupila za 60? No to je bizár. Ale víte, co je největší bizár? Ona tady teda prodala notebook, protože potřebuje peníze, vole. Ale nadále kupuje věci, ty vole, na holi. Vidíte se na tohle video, normálně klenoty aurum, čum. Prostě něco proti těm duchům, co tady máme. Duchům? Kámo, tak Borka mě jakože chytla off guard jako prase. Co? Jak duchům? Já myslel, že co duchům? Já myslel, že si koupila prstýnek. Počkej, a to není aurum, vole, že kolem sebe vytvoříš ochranou auru proti duchům. Došlo jí to? Došlo jí, že aurum je prostě název klenotnictví, že to není žádné předurčení. Že aurum, ochráníme vám auru. Nejsou věštkyně, to nejsou čarodějnice. Kámo. Dneskou taštičku jsem. Dušičky už byly, kámo. Dostala. Protože vy víte, že já jsem si chtěla koupit nějakej, prostě něco proti těm duchům, co tady máme v bytě. Kámo, kdo z vás si pamatuje, jako, že to je hodně froubek, kdo z vás si pamatuje, jak říkala, že byli v bytě a duch jejího dědy poškrábal Davidovi záda. Kdo z vás tohle slyší poprvé, tak tomu asi nevěříte, ale to je reálně něco, co řekla. Jako... Já jsem člověk, který věří na duchy. Já mám to jako svůj koníček, pokud někdo neví. Mám rád duchy. Rád si čtu o různých démonech, o různý tady ty věci. I kdyby chápu, pokud máte na to vytříbený vkus, jakože řeknete, neexistuje to, naprosto vás chápu, ale já, kámo, to rád, já mám rád takový to tajemno, víš? Já mám rád takový to tajemno. Že OK, chápu, že tomu nevěříte, že toto, ale já mám rád takový to, že může to existovat, kurva, a pokud to fakt existuje, tak je to, kámo, hustý, kurva, víš? Takhle to mám já. Ale jakože duch jejího dědy poškrábal Davidovi záda, no dobře, tak jo.
Nedivím se ani, kamo. Něco proti duchům, no samozřejmě. Duchařina, kámo. Čekám, až přijdou tviksáci takhle s tím její přístrojem, že cítíme... Ty jsi takový démon, ale kiki! Mě vlastně ateistka tak ochránil. A nevěděla jsem, ochránil. Co. A koukala jsem se tam na křížky. Byl tam hezky takový větší křížek, ale byl hrozně drahý. Duch není upír, kámo, to není, že mu dáš kůl do srdce, vole. Takhle křížem svěcenou vodu, vole. To je tak, kámo. A tak... Na upír nefunguje svěcená voda. Jsem si řekla. To je sci-fi tohle. Ale vždyť na ducha bude působit i... Vysavač, vole, vysaj ho, nebo já nevím. Andílek, tak jsem si... Jo. Nevysávej ho ducha. Jakoby chápu, že to myslel jako vysavačem, ale ty kokot, no, je mi 22, kurva, držím píč. Andílek. A vybrala jsem si k tomu rovnou i řetízek a je to, ta účtenka slouží i jako záruka. No, tak a to tak bývá, no. A stál mi to dohromady ten nákup. Svěcená voda je na čerty, ne? Kámo, prosím, až budou čerti teď, Mikuláš. Kámo, dojdi si do kostela a ti na poslední vodu a normálně polejvej. A říkám ti, že soused o poschodí dole bude mít normálně vypálený ksich druhý den a nebudeš vědět proč. Na čert, ježiš. Na ty, kámo, tak to bylo úplně dokonalý. Ne, to je jako fakt vtipný. Na demony ano. Na demony ano, za to se cena voda, ano. Na čerty ne. Mě stalo dohromady 750. Super. Jako kámo, ale zase na druhou stranu za 700 páďo být ochraněny před duchama, no to se vyplatí. To prostě nemůžete nic říct, to se prostě vyplatí. Což docela ještě jde. No, správně. V tom klenotnictví, bylo to na Zličíně. Na Zličíně jsme byli v tom klenotnictví a ta paní... Tam já taky koní do klenotnictví, kurva! Dobrý. Už jsem to dlouho nebyl, je to dobrý. Byla tak hodná, jo, že dala mi tam vybrat křížky andílky. Dala... No to jsem vám chtěl jen tak ukázat, kamo, v rychlosti, protože tohle mě přišlo bíz. Obsypáváš se solí, kurva. Ne. Čerty jste, přestaňte vyhánit můj koníček. Idioti tupí. Já si vždycky napustím vodu, dám si do toho sůl a pak jsem jakoby, kolem sebe auru, víš, takhle týden jakoby solnou. Zární, ale my se jdeme podívat tady na video o Fededa, ohledně toho, že Adelka se opět prostě... Čet, můžeme začít jako se reagovat na skurvenou Adelu. Pardon za tu skurvenou, ale chápete, jak jsem to myslel, nevím, že jsem to jako uráčku nějak. Když to ano vyznělo, tak kámo, budete... Stěhuje, to je jeden z těch důvodů, proč asi prodávat ty věci, protože potřebuje love na stěhování. Stěhování může být náročné a nákladné. Až tady se jmenu. Jeden cápek z chatu mi napsal ohledne Fajhau, prýska mu je, chceš to milkovat. Poslal mi rar soubor se screenama ext. A se mě to nezajímá. Co já jenom nechápu, jakože ekonomika Shopaholic Adele. Ona měla byt v hodnotě 1,5 milionu, něco takového. Je to, byla. Ale děkuji, Pavle, děkuji ti, děkuji za stabitu a děkuji za to, že jsi mi to řekl, ale mě to nezajímá. To Bílina, abyste se nedivili, já vím, že v Praze to stojí 10 milionů, jasné, Bílina, bracho. Tam byla ráda, vole, že ten byt vůbec stál. Měla ho za 1,5 milionu, ten prodala za 700 tisíc, no za polovinu ceny. Mm-hmm. První nesmysl neuvěřitelný, kámo, dostala nátah jako prase. Podle mě za 700 hadrů to prodala ta realitní makléřka, ty vole, protože nikdy se ti nestane, že koupíš byt a druhý den ho můžeš inzerovat za vole dvojnásobek. A to všechno udělala jenom kvůli tomu, aby se mohla přestěhovat do podnájmu za 40 měsíčně. Takže ty prodáš byt a pak máš na nájem na 15 měsíců, no to je, kámo, vyhodné. A ještě nic. Taky filtr. Za to můžou lidi, že ještě nic nemám. No, já normálně vás nechápu. Nechcete, aby se Adela přestěhovala. Za to můžete vy? Prostě, hej, tři můžu za to, že nemá žádný byt ještě. Že si nedáte pokoj, vole. To neděkuji za... Kámo, co můžeš přesadit takový věci, jsem v dietě, mám chuť do píči. Kámo, Gandhi, tak to jsi s Lukášem, to jste s Lukášem dva. Kámo, Lukáš držíte dietu, protože... prostě už je vypadal, ty vole, jak já před dvouma rokama, tudíž jakoby jako docela hubenej, ale furt tlustej, nevypadal furt jako já. A boď, jaká moc první, co udělal, tak kámo koupil Coca-Coli a dali do ledničky do mrazáčku, kámo, aby byly hezky vychlazený a my je tady pijeme před ním, vole. A nebo prostě, když Morec vychází ze studia, tak já si prostě vezmu pendrik a jdu tam a říkám, jak je dobrý. A nebo kámo vždycky před náno utíká, vole. Chudák pije jenom vodu, vole. Za první dárek srdce z prstu, tyjo, děkuju vám moc, ty super. Aha, tak počkej, tak jsou lidi zlí nebo super?
Někteří asi. Nepůjdu na ubytovnu, já si něco najdu, lidi. Kámo, problém je, že ona, jakoby, jelikož je celebrita a všechno, tak má strašně vysoké nároky, takže ona nepůjde jakože třeba do Garzonky nebo 2KKčka. Ty vole, doslova teď je, kámo, celebrita. Nějak v centru Prahy ve 4KK za 40 nájem, vole. 40 nájem, bracho, 4KK. Ve dvou lidech, 4KK, ve dvou lidech, chápeš to? A naštěstí nemusím, zeptej si na ten počítač. Ale to, co udělá Aďa, je její věc. A hlavně lidi, já tady nějaký počítač fakt řešit nebudu. A já myslel, že jsi udělal prodat, vole, tak ho řeš, ne? Kámo, ona je špatná marketingová no královna, vole, to musíš selit celý všude, kam to jde. Počítaj za 60 selení, litrů. Pokuste se někdy. A nejlepší je, kámo, že jakoby... nejlepší je, že si na tom nezahraješ ani hry, kámo. Chtěli koupit tom všem, co jsi vidíte, Friday, běž tam kupovat, hejtr, what the fuck. Já teď mám v hlavě jenom tady pro vás lidi na YouTube, 27.11. od 18.00 u mě na Twitchi, budu releaseovat nový merch, když už to jsme tady, jo, jenom jako normální merch, jo, jenom bych chtěl říct. To, že se musím začít chovat k Honzovi jinak a přestat ho vyhazovat ven. Krávo, kamo, hej, to normálně, ne, víš co, ne, normálně ho dál vyhazuj ven, proč ne, no normálně na ulici a nebo ne, herní počítají za 60k, no to jo, ano. Existovat. Kdyby neexistoval, tak ho nemusíš vyhazovat ven. Je to jeho chyba, přesně, ti muži, vole, nikdy je nepochopím. No s Honzou nějak, jako ty vaše nějak. Jo, že to musí přestat, že se hádáme kvůli kravinám. Ne. Mm. To už jsem slyšel 30krát, vole, u Davida, 30krát u Honzy, nevěřím tomu, vole, ani na to nechci věřit. Ty jak duchové, když na to nevěříš, tak se to neděje, asi, nevím, nějak tak to bylo. Taky už ho nebyla. To bylo v tom, kam, jak se jmenovala ta česká pohádka, jak se tam měla takový ty hodiny, pop. A když si na to takhle to, tak ono se to začalo kejvat, a když tomu nevěřil, tak nic, jak se to jmenovalo? A si někdo napíše Adží duchové, tak je to opravdu lekámo, tady jsou Adží duchové, vole, jak se to jmenovalo, kámo, ta česká pohádka? Jo, já vím, no, ale jak se to jmenovalo, viď? Adží duchové, čet, to nebude Adží duchové vykreténi. Co sakra, čet, prosím vás, pat a mat, strašidla, jo, já ono se fakt jmenovalo strašidla, Kačenka a strašidla, ano, čet, ano, Kačenka a strašidla, výborně, mám tady nějaký OG, guys, let's go, ty vole, naše dětství, krásný, kámo, pohádky to byly, vole, teď už, prostě, vole, v pohádkách pro děti, tam trtkaj, ty vole, 4 lidi mezi sebou a maminky na to úplně, jo, to je výborný, ty vole, pro mý malý dítě, haha. Zud, a když jde ven, tak jde jenom na cigaretu, a dobře, asi, lidi to nechápu. Já to tež nechápu moc, jakože upřímně, ale tak. More, ty mu děláš problémy. Hej, za prvý, jako neříkej mi More, já se mnou slušu. More, sokere, soske mange chores. Chaskar. A Ostrava ve mně, Ostrava, jaj, pardon, ve mně se to probudilo, ty vole, no mé přívoz ve mně svičil. Hej, za prvý, jako neříkej mi More, bavce se mnou slušně, a za druhý Honzovi nic nedělám. No, to je v pořádku. To je netýrám Honzu. No, ne. Ale kdybych týrala ne. Honzu, tak... Tak myslíte si, že by se mnou pořád byl, jestli tohle řekne, že? Momentálně nescháním herní notebook. A to nechápu, já jsem normálně nechápu to, mám malé IQ. Takže ty prodáváš notebook za 60, nemáš peníze, stejně děláš holy, do toho se stěhuješ a zhaníš mu herní notebook. Hej, normálně já začínám chápat, kdo způsobil krach, vole, v roce 2008. A nějaké konverzace, to nebudu ukazovat, práce. Lidi, já jsem si dneska objednávala kafe. Jo. To, že jsme spěchali do práce, protože já jsem tam měla být ve dvě a já jsem tam blbec byla. Do práce, jo, vlastně ona teď dělá, vole, rozhodčího v té porotě v Red Face. Hej, tradu lidi do práce, tak na něco děláte. Do jaké práce? Na tom Red Face? Jo, to jsem viděl, ty děka děláš má spolupráci nebo něco, ne? Ne, spolupráci, já dostanu zítra smlouvu. Red Face? Co v ní? No. Nice, tak to je dobrý. Dostanu zítra lidi i oblečení, i pracovní kartu. A budu v té porotě zítra lidi. Ona to oblečení nosí úplně všude, podle mě řekli prostě hej, nos to všude, prostě to promuj. Poříkám, ona všechny TikToky, všechno na Instagram, všechno v jejich hadre. Počkej, OK, moment, dobře, není to nějaký kámo, já fakt nevím. Red Face, what? Je to rozkoukaný? Kurva, home, můžeš si přestat na kanále koukat na tady ty hovadiny? Teď si kámo, na něco chci kouknout a on se tam na to kouká home, no to by to mě nasralo. Tak hele, já jsem se na to absolutně vůbec nečuměl, já se na takovéto kokotiny absolutně vůbec nemám potřebu čumět, nemáš tam spíš asi nějakýho hackera, vole, hahaha, odkaz popisu videa, hahaha, vole, na tom kanále, proč bych sledoval takovýto píčoviny. Co to je? Představíme naše finalistika.
Moment, já tady mám ty vole to, málo zvuku. Castingu, který probíhal dva víkendy za sebou a byl úspěšný, byli jsme velice rádi, že se jich zúčastnilo tolik a byli bychom rádi... Clash 2, já vím, co to je, ano! Clash 2, já už vím! Red Face hledá tebe, aby se k nám dostavili, prosím. Red Face hledá tebe! Už jdou, výborně. Adela! Vidím, spotit! Ahoj, čau. Čau. Ahoj. Ještě tleskáme, aha. Ahoj, vemte si prosím mikrofony. Já jsem dostal ahoj, pípo, hej. Promotéra informaci, že někdo z vás mi řekne, co máte vůbec vy v plánu jako finalisti. Prý máte na nás něco připraveného, nějaký návrh. No, my jdeme prý 3v2. No, hele, my prejdeme, no, jakoby. Aby jsme vyrovnali váhový... Kámo, to co borec má? Čo, to máme lampu? Ty koho jebe ti? No taky ty lampy hezky, vememe si taky ty u hospodář, takový ty hezky, kámo, lampy kulatý. Aby jsme vyrovnali váhový rozdíl. Tehdy ty byli jsem malej, tak kámo, my jsme běhali kolem hospody, kolem kulturáku u nás na vesnici. A tam nefungovalo jedno světlo. A tak já jsem do toho, říkám, kámo, jsem elektrikář, ne? Už tehdy, tyhle, nevím, ve 12 letech, v 11. Jsem do toho bouchnul, se to rozsvítilo, říkám, let's go. Běhali jsme dalších 10 minut, on zaslo. Bouchnul jsem do toho znova a vypadly celý pojistky v celém kulturáku, kde se konala akce. No, to byly časy, ty vole, no. Takže vy tři? Hezky. No a kluci, vy byste se... Dobrý, Barče, hej! My tady streamujem, kurva! Můžu uhnout? Ty jsi slavnej na Instagramu vlastně díky tomu, že si říkáš ocelová pěst. Slavný, no, vyklo to dole. No. Ocelová pěst, dobře, ok. Kouknu. This guy. Počkej, kurva, co? Ocelová pěst? Kámo, tak jako, sorry, ale já tady prostě nemůžu vyhledat. Ocelová pěst. A to už je asi, to taky není on. No nevím, no, tak prostě někdo slavný kam, který ho neznáme a který ho ani nevyhl na Instagram, nevím, ty vole, chat, no. Bylo to takové spontánní, takže jsme to... Hej, chat, na to se pak musíme kouknout, hej, začínám, fakt mě to baví, hej, musíme se na to pak kouknout někdy. Na to se někdy musíme kouknout, hej. Trošku po druhý hodině, protože jsem čekala hodně dlouho na Volt, protože Volt teďka toho má hodně, tak jim to trvá. Pak jsem čekala na Volta, protože teďka jezdí v Praze hrozně out a oni nemá... Proč to vypadá jak average kolní besídka? Kámo, to je true jak kokot. To je true jak kokot. Přesně takhle to vypadá. Jo, je jenom teďka, tam jezdí hodně out. Takže ahoj Red Faceáci, 18.11. v JK Houseu v 18 večer. Tisková... Janukulas House? Jebe ti? JK House? Chápeš? V 18 večer tisková konference. Kámo, tak ta to jako prožívá nesmyslně. Takže asi nevíte, jak se ten počítač dává do továrního nastavení, že? Borga. Kámo! Kámo! Třikrát klikneš a máš to! Oh. To chce promazat, ty vole, Bůh ví, co tam natočili s Davidem spolu, jaj, no nechtě, tak ty vole, já bych to nechtěl vidět, vem si, že si koupíš, kámo, nadupaný Apple MacBook za 40 a máš tam, ty vole, Davida za... A hned zítra lidi bych Honzovi mohla, co mám domluveno, pro něj ten herní počítač vyzvednu. No a proč máš domluvený herní počítač, ne, zase jako vypadá mi jen pro dnešek dostatek a dal bych řekl, kámo, herní počítač pro Honzíka, dobré, její ekonomický management, podle mě by prostě ČES měl zaměstnat Adélu, vole. Já bych jenom chtěl podotknout, že Adéla má lepší danění než Checkout. Jenom bych sem chtěl jakoby jenom říci, podotknout, že no nic. Vím, že Babiš za ní ještě nedošel, že pojď mi dělat účetní. Řekám, prodat za půlku byt, tady prodávat Mac, aby koupila herní notebook, aby se mezi tím stěhovala. Kámo, no to je, kámo, ale ne, ona chce vydělat více peněz a pak koupí barák rovnou. No jasné, tak já už to chápu. No nic, můžete... No, taky, chat, jakoby, už zase Adély, jsem zase přeadélovaný. No, stačilo by to, tak zase na půl roku. Chat, ach, jo, ty vole. No nic, no. No nic.